Tak jedem. Já udělám padák. Já udělám padák. Padák? Jo. Tak šup. Padák. Dále, jo. Já zase udělám padák. Ale opatrně, prosím tě. Jo. Patrně. Tady já jsem nesadl. Davidko, zaspíváš nám něco? Pozdraví. Dobrý? Pozdraví. Kamarádku, potřebuješ. Ty tady. A jak to je dál? Pozdraví. Ještě. Ještě balon. Balón, ano, ale velký. Já A zase udělám to padá. Dajo, patrně. Je delfín. Padá! Ty jsi můj chlapeček? Jo. Máš mě rád? A jsi moje holčička? Ne. A Davidku, kolik máš roku? 5. Ne. Kolik máš Kolik? roku? Už mám 5 oků. Už máš 5 roku, Kolik jo, to už je? jsi tak veliký. Hele, a kde bydlíš? Tady. Kde bydlíš? Řekni, v Havířově. A ty zlobí. A teď jsi kde? Jsi voze. Ano, krásně jsi to teď řekl. Padá! Dajo. Opatrně. Davidku, musíš koukat, kam skáčeš. Tu. Padák! Vocej. Ale. Dani, čau. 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 To všechno ty kugulky. To už o toho. Sosy. Osy, jesy. O ty je. Davidku, ale opatrně, jo.